Na co pořád vejráš? No, na tebe ne, bro. Aha, jasně, to jsem si všimnul. Tak na co koukáš? Ale vyhlížím jednu bájo akci. A jakou, kámo? No přece vikariátka. Vikariátka? Cože? Co to je za blbost? Jaká blbost? No přece vikariátní setkání mládeže. Počkej, přinesu ti plakátky. Nějaký vikariátka? Týpek si vždycky vymyslí něco, a jak já to mám chudák vědět. Hele, už jde? Hele, koukni, tak tady jsou ty plakátky. Ukáž? Hustý. A co to teda vůbec je? Tyjo, jde o setkání mládeže ze všech vikariátů. Pro každé 3 vikariáty je jiný termín a jiné místo. Společně se budeme modlit, hrát hry a budeš si dokonce moct dojít ke zpovědi. Hezky pěkně v adventu. Jo, to zní mega fajn. A jsou někde bližší informace a třeba přihláška? Jo, všechno je na webu a v odkaze v bio. Tak utíkej, ať se stihneš přihlásit. Yes, už běžím.